velice významní lidé, oba dva máte v tom hudebním rodokmenu napsáno houslista. Vy jste oba vlastně začínali s houslem, je to tak? Já jsem začínal, i jsem zatím se u toho udržel oproti. Já jsem se u toho neudržel, já jsem začínal jako malé dítě, samozřejmě jako každý správný muzikantské dítě. Jsem chodil do houslí a potom jsem ve 13 let přešel na kytaru, protože jsem měl pocit, že s houslema nejde zbalit vůbec jak dálok. A o to lépe nám to jde, že Luboš má ten cit pro ty houslisty. Pánové, kdo zjistil ten obrovský talent, protože vy jste nesporně jedni z největších talentů v Česku. Jak se to narodilo vlastně, kdo s tím nástrojem přišel? No, u mě to byla maminka, která se znala s mým budoucím učitelem a tak řekla, že budu hrát na housle, tak jsem hrál na housle. Ona byla profesí učitelka, tak tam nebylo jiného zbytí. Mě tatínek byl kontrabasista a prostě muzika u nás prostě mu patřila, tak jako v každé muzikantské rodině. Já si myslím, že vůbec v každé rodině by měla muzika patřit a každý by měl to zkusit na nějaký nástroj hrát, protože je to velice důležité pro život, protože celý život se děti setkávají s hudbou a když si umí něco málo zahrát, tak se s tím za prvé můžou blízknout a za druhé více rozumí tomu, co poslouchají. Krásně řečeno. Vy jste oba byli za velkou louží, jaké to tam bylo? Bylo to tam stejné jako na každém jiném koncertě, ať je to za velkou louží, anebo je to tady v Chrudimi. Vždycky určitě se shodneme na tom, že se snažíme hrát nejlépe, jak umíme, a jsme rádi, když se to publiku líbí. Já si myslím, že to je důležitý právě pro muzikanta si zvyknout, že na každém koncertě záleží a že na každém koncertě musí hrát tak, jako kdyby to bylo New York Avery Fisher Hall. A naopak já jsem třeba do Chrudimi jezdím strašně moc rád, už jsem tady po několikáté a je tady skvělé publikum, skvěle se pro něj hraje, vždycky je úplně vyprodáno a tak se těším na ten dnešní koncert. Jak se hraje Hontak Pídě? V Antarktidě se hraje dobře, ale samozřejmě je to trošku jiné, protože na koncert v Antarktidě jsem nejel autem, jako jezdím na běžné koncerty, ale jel jsem tam motorovým čůlem, protože jsem hrál na lodi. Tam zima. Pane Špolko, co slečny? Už začínají na něco hrát? Určitě už hrají několik let. Teďka šestiletá Sofinka hraje na píšťalku, která na klarinet, a hraje na klavír. A osmiletá Violetka hraje na housle a také chodí na zpěv, takže určitě se zatím potatili. Pánové, co nám dneska zahrajete? My jsme dneska vybrali takový program vlastně spojený s virtuózníma skladbama, ať je to Niccolo Paganini, anebo ať jsou to barokní skladby. Pavel natočil úžasné CD teďka. Kompletní CD Johanna Sebastiana Bacha, což je si myslím prostě veliký čin, protože málo který houslista to dokáže vůbec zahrát úplně všecko a natočit. A on to ještě bude hrát teďka na koncertech, takže nám tady zahraje jednu svitu. A já jsem k tomu přiřadil pár skladeb Leopolda Silviuse Weisse, což byl současník Johanna Sebastiana Bacha a byl to český loutnista, který působil ve Drážďanech a dokonce s Johannem Sebastianem i působili a závodili spolu, protože tehdy se závodilo i ve hře. Takže já zahraju Weisse, Pavel zahraje Bacha a potom zakončíme zase Paganinim, protože Paganini prostě ke kytaře i k houslím prostě patří. Určitě bude to program, který máme moc rádi a který pokaždé variujeme a hrajeme trošku jinak a jiné kousky, tak se na něj dneska opět těšíme, po nějaké době jsme se sešli, tak si to určitě užijeme společně s publikem, doufáme. Thank you.
Thank you.